Takže lidičky, já jsem Cody a dneska to nejsem sám v Tyso. Zinem, ahoj. Tak a dneska bych se za ním vzal čistě na vykradačky. Když tak, Kozinov se to sem tam sekne, takže by nějaké sprosté slova, tak jenom ať se chápem. A co vyčurujem první, prosím tě, banku nebo to zlato? Já se na to můžu vykváknout. Ne, to je... Čem? Myslím, že 136. A máš rotačák? Mám rotač... mám motorovou pilu. Já mám rotačák a podobně, kalacha a tak takový bavu. Do prdele, já to skur... Tak hlídej, když tak to krop. A mě zbývá 7 benzín. Tak mám to a zdrháme. Ale tak my jsme to, my dva jsme... v tom. Tak my máme tu mafii. Do toho. Právě no. Jsem přemýšlel zkusit jako toho poplanře, když jsem viděl, kolik jsou za to auto, no ty vole. Já jsem to auto měl koupený, myslím. Kolik jsi ho prodal, ne? Ještě mám hvězdy. Jak se prodávají auta vlastně? Netuším. Když prodal, mám tolik aut, které bych mohl prodat. No, jenže když nevíš jak na to, tak je to blbý, no. Tak za chvíli už by mohla skončit, potvora. Renos, máš minutu a něco. Já už mám 40 vteřin. Co ty? No jo. Tak. 38, 37, 36, 35. No, nemusíš to jmenovat. Tak, ale to není odpočet na hvězdy, ale odpočet, kde dostane peníze. A jak se vykrádají ty bankomaty? Musíš hackovat. A teď kam? A kolik je z těch bankomatů zhruba? To dost. Takže vrtačku bereme, jo? A já si jdu koupit. Můžeme vykrást i barák. Počkej, a co na to potřebuju? Barák potřebuješ lockpick a já si jdu kupovat RFID disk, tu kartu. Tohle si kupuju. Jo, ten RFID, ne? No. Tak to mám taky. Dělej! Benga. A ty nejdou po nás teďko, myslím. Tak zamíříme se teď jasně nějaký barák, ne? Zajď mi... Já tě budu navigovat. Jeď dolů, jako kdyby úplně. Takže to mám otočit, z města. Jo? Z města. Tady na ten most. Ne, počkej. To můžeš taky. Tak jeď. Teďka. Jdu provod. Šťák. Teďka kterýmu? Rovně. Pořád rovně, tady zabočíš. Hlavní? No. Vem to jenom rovně. Tak jeden. Já to vykradu a zdrháme. Tak vykradem to oba, ne? Může jenom jeden. Tady to?
když to vykradeš, tak z toho máme podíl vlastně, ne? Jo. Jak jsi na tom? Okay. Čo to nestih? Mám to. Máš to? Já hekuju, počkej. Já se zatím dívám, žádný policajti nikde. Zatím žádný bridge. Policajti, nic neslyším. To bridge. Pre. To stane stich, jo? To stich. Takže to máš vykradený. Jo. Teď mám jet kam na ten barák. Tady máš baráky. Takže to je jedno, který. Jo. Dobre. To je třeba tenhle. Klok pěkně, já budu hlídat. Kurva. Já nevím, jak se s tím dělá, no tak musíš ty. Ten lockpick nemám koupený. Nemáš? Tak jenom na vrtačky. Ty vole, já ji nemám. Vykrádám. Ok, a hlídám když tak. Je. Máš to? Ne, už to pojebalo. Tady to ano. Jak to kryj? Jo, kryju. Máš to? No. Tak zbrháme. Dobrá, asi jedem, ne? Tak, na co jdem teď? Na tu banku? Když tak jo. Dobre, tak jdem na ní. Nevadí pro jednu značku, stejně je to všem jedno. Teď ji najít a uvidíme, kolik z toho vytěžíme, no. A to můžu vykrádat oba, nebo vždycky je zase jeden? Oba. Tam jeden musí klikat a druhý hledá kód. Aha. Tak ty hledej kód a já budu klikat. A do prdele. Vypadá to, že si toho nevšímá. No počkám až... Aha, tak ten tu bude hned. A to už. Tak hledej kód. Hledám kód, já hledám kód. Jo, a kde mám klikat? Vole, tu, jdi, big D, Ečko, dělej. Kde? Dveřím tam. Ty vole, ty si mám hlas, tu! Vole, ty mi říct ten kód, to naklikám. Hej, já ho právě nemám.
Vykladej. Tak klikej. Vole. 972, 3972, 3? Jak? 3972, 3, Ne, ne. 3972, 3972, 3. 972. Počkej, 972. No dál. Všechno! To je všechno, jo? Ale co dál, já mám jenom ten... Dobrý. Ty! Já už jsem to otevřel, ty vole. Chci tohle dělat, ty vole. Tak víš, jak já jsem to ještě nevykrádal, tak nevím. Sem. Dělej, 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 dělej. Kradej. Jo, makám na tom. Já Tak. začnu ubírat HPčko z drhej. Jo, už. Dobrý. Ty vole. Jsem. No, já jsem taky dead. Nic z toho nemáme. Do pí. Tak já bych to tady asi ukončil, co říkáš. Oj. A do prdele. Oj. Do prdele. Zdrhám, nebo nezdrhám. Já mám